Takže přicházím tady s dalším videem, teda pro tebe, když jsi se tak přál. Tady vidíš právě nově narozené jehňata, asi před minutou nebo 2. Je to úplně super. Vlastně. Dneska je tady úplně hnusně, musím to trošku zaostřit. Dneska je tady úplně hnusně, takže jsem skoro celý den tady vevnitř. A prostě nevím, jestli to má nějak smysl to komentovat. Tady vidíš, že když se jí, tak je prostě ticho, jo. To není jak u nás doma, když se bavíme prostě furt. No, ale je to super. Prostě úplně. Každý si hledí svého. Tady vidíš, jo, další malé, teď jsem na něho malem šlápl. To je úplně super prostě. Teď se to tady po mně plází. Oni občas úplně skáčou, to je úplně sranda. Že? To je takzvané video pro lepší náladu po druhé. Čekaj, já tě musím trochu chytnout, dívej se. Hop. Hopla. Šup, dívej. Kuku. On je úplně akční strašně tady ten malý. Nevím, jestli to je holka nebo kluk. Furt tady mečí, pokaždé skáčou, tady se pořád pije. Že to je úplně fajné. Jsem se právě před chvilkou díval, jak tady ta madam rodila. To bylo úplně prostě mazec. Vůbec jí to nešlo, trvalo to úplně dlouho. Furt tady na mě leze, ne? Úplně dívej. Kuku. Jdem se podívat ještě do vedlejšího pokoje. Oni tomu říkají sheep rooms, jo, tady tomu, kde jsou ubytované ty ovce. A tady to teď o něco prázdnější, protože jsme to tady stěhovali do vedlejšího sheep roomu dalšího. A ta malá jde furt za mnou, dívej, ne? Tohle je úplně fajná. Tady jsou vzadu ještě další, dneska se jich narodilo asi 20. Jedna. Tady se sice nejí, ale jsou tady taky potichu. No, až tady místní bandu. Před chvilkou jsem jim tady donesl pokydlý tony vody, už to je zase vylité, ne? Prostě už asi po 4. Strašně, fakt. Jsou úplně nevděčníci. Takže myslím, že to asi není třeba nic komentovat. A doufám, že příští video už bude... No, jde furt za mnou, ta malá, dívej se. Že příští video už bude od toho Atlantiku, teda. Uvidíme. Všichni na mě hledí, kdybych tady byl úplně poprvé, ne? A normálně dneska jsem zažil úplně super věc. My jsme na ně stříkali tu barvu, takovou na zádech, co mají někteří. Takový spray prostě a úplně... Já jsem na té jedné obci musel sedět. Furt běží za mnou, ne? To je úplně... Já ti řeknu víc, jak budu s tebou mluvit. Asi dneska večer doufám, že spolu pokecáme teda. A budu to už muset vypnout, ať mi vydrží baterka ještě. Chvilku. Tady jde vidět ta barva, víš? Tak to vypadá, to taková prostě červená, zelená. Podle toho se značí, jestli oni jsou naše nebo nějakých jiných farmářů. Tak to je všechno, no taky si to myslím.